tam tuhle věcičku a říkám si, jestli není od tebe z obchodu. Tada! To je ten nejskutečnější trik, jaký jsem viděl. Tomu se říká psina. Přeju si, aby se Medži zamaskoval. Vážně? Tohle tě napadlo? Co je? Nejsem roztomilý? Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Urania uvádí. Rikša Raju. Pan závistivec. Jednoho rána se Rikša Raju se svými kamarády vydal do městského parku a zaslechli v něm hudbu. Hele, slyšíte to? Slyším nějakou hudbu. Oh. To je pochodová kapela. A hraje hudbu do průvodu. Nezdá se vám, že jim někdo chybí? Je to tak. My jsme pochodová kapela a nacvičujeme skladbu do průvodu. A ano, chybí nám trumpetista. No vlastně, zrovna hledáme někoho, kdo by ho mohl zítra v průvodu nahradit. Neumí náhodou někdo z vás pěkně troubit? Ha? Já rozhodně ano, pane kapelníku. Troubím úplně jako trubka. Já také. Tak mi ukažte, jak troubíte. Ten lepší z vás se přidá k průvodu. Já začnu. Kvak, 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 kvak. Kvak. Teď jsi na řadě ty, Raju. Svici, svici, hvězdičko, zasvít ještě maličko. Vysoko si nad světem, svítíš mě i všem dětem. Oho, to je úžasné, Raju. Ty do naší kapely skvěle zapadneš. Budu rád, když půjdeš zítra s námi v průvodu. Hurá, přidám se k vám moc rád. Co bude se mnou? Kvak, kvak. No, možná příště, Charlie. Kéž bych mohl jít v průvodu. Ahoj, Charlie. Ahoj, my se známe. Ne, ty mě neznáš, já tebe ano. A proto také vím, že jsi velice, velice naštvaný. Jsem naštvaný? Pan závistivec byl zosobněním zla a moc rád způsoboval závist malých rikš. Ano, a já. Jsi velice, velice naštvaný na Raju a nedovol mu, aby šel v průvodu. Jsem velice, velice naštvaný na Raju a nedovolím mu, aby šel v tom průvodu. Pan závistivec řekl Charliemu, aby zabránil Rajuovi jít v průvodu. Charliemu bedlivě naslouchal. Aniž by měl tušení, že dělá velikou, velikou chybu. Následující den se konal průvod. Všichni už čekali na alegorické vozy a kapelu. A kapela zase čekala na Rajua. Kde je Raju? Snad nepřijde pozdě. Raju byl už na cestě za kapelu. Najednou se stalo něco strašného.
Ražů píchnul všechny pneumatiky. Pan závistivec donutil Charlieho, aby nechal na silnici připínáčky. Udělal moc ošklivou, strašlivou věc. Ahoj, Ražů. Neměl bys být už v průvodu? Měl bych být, Charlie, ale mám propíchnuté pneumatiky. Mám je úplně na placku. No, nemůžu se pohnout. Pomohl by si mi? Ubohý, ubohý, Ražů. Ovšem, že ti pomůžu. Budu místo tebe v průvodu. Výborně, Charlie. Teď budeš troubit v průvodu místo tvého přítele. Ano, teď budu troubit místo mého přítele. Mého přítele? Charlie si uvědomil, že naslouchat panu závistivci byla veliká chyba. Co se stalo, Charlie? Proč se tváříš tak zoufale? Och, Bobby, udělal jsem něco hrozného. Víš... Charlie Bobby pověděl, co hrozného udělal. Zatímco Ražů bezmocně čekal u řeky. Víš, a pak jsem narazil na tebe. Pan závistivec je zlá stará příšera, Charlie. Neměl si ho poslouchat. Máš pravdu, Bobby. Vzbudí v tobě žárlivost a ty pak provádíš hrozné věci. Co mám teď dělat? Průvod každou chvíli začne a Ražů se nemůže pohnout. No, existuje způsob, jak to můžeš všechno napravit. Ražů se do průvodu dostal. Krásně troubil a všichni okolo mu tleskali. A kde byl Charlie? Jo, hurá, hurá, skvěle, Ražů, skvěle, můj příteli. Bravo, Ražů. Charlie dal Ražuovi své pneumatiky, aby mu vynahradil, co mu předtím způsobil. A slíbil si, že pana závistivce už nikdy nebude poslouchat. Pro Uranii vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska v roce 2024.